Film je samozřejmě velice výmluvným dobovým dokumentem. My vidíme dobovou módu, vidíme dobovou řeč těla, my vidíme vzorce chování těch lidí. Je to velice zajímavé, když se podíváme na vědecko-fantastický film z 50. let Zakázaná planeta, jak je vybavena vesmírná stanice těch osadníků tam, nebo jak je vybavena ta kosmická loď lidí, kteří je přijedou zachraňovat. Oni jsou opravdu ostříhání a chovají se přesně jako lidé v 50. letech, takže ačkoliv je to nějaká budoucí vize, stále vidíme ty vzorce a tu módu 50. let. Forbidden planet. Forbidden planet indeed. Zároveň je film také médiem, které je nesmírně manipulativní. To si uvědomovali samozřejmě veškeré totalitní režimy ve 20. století a bohatě toho využívali. Studiem různých prvků dávám k dispozici studentům možnosti film analyzovat, uvědomit si ta kolečka, uvědomit si význam jednotlivých těchto prvků a jak se dohromady skládají, že nás tak oslovují, že nám dávají takový požitek, nebo že nás třeba učí někoho nenávidět. A všechny tyto věci jsou nějakým očkováním vůči tomu naivnímu diváckému pohledu. Jako příklad bych mohl uvést film Roberta Wise z roku 1951, Den, kdy se zastavil svět. Ladies and gentlemen, this is Drew Pearson. We bring you this special radio television broadcast in order to give you the very latest information on an amazing phenomenon. The arrival of a space ship in Washington. Tam vystupuje robotická postava, která se jmenuje Gord. A Gord je takovým bodyguardem nebo takovým policajtem, který doprovází mimozemšťana jménem Klaatu na jeho misi do Washingtonu. Ta mise spočívá v tom, že galaktické společenství si uvědomilo, zjistilo, že na Zemi byla vynalezena atomová bomba a že bezprostředně hrozí nukleární válka. Je to rok 1951, probíhá válka v Koreji a studená válka, čili ta situace je velice nebezpečná. No a Klaatu přichází, aby lidstvo varoval a řekl jim, že tudy cesta nevede a nabídl jim určitý model řešení, jak agresi eliminovat. A tu agresi právě eliminuje prostřednictvím toho robota, který kdykoliv detekuje nějaké agresivní jednání, tak toho agresora prostě zničí. I came here to give you these facts. But if you threaten to extend your violence, this earth of yours will be reduced to a burned out cinder. Je to takové, řekněme, problematické řešení konfliktů ve světě, kdy jakoby lidstvo je vyzváno, aby si nad sebe ustavilo nějakou skupinu těchto robotů, kteří je budou v podstatě hlídat a budou zamezovat šíření agresivního jednání. Jak moc inteligentní ten Gord je, nevíme, ale každopádně nějakým způsobem během toho filmu autonomně jedná a o toho mimozemšťana se stará a pomáhá mu. Během závěrečného proslovu ten mimozemšťan oslovuje shromáždění lidí, kteří jakoby reprezentují všechny národy světa. Ten Klaatu vypadá opět jako velice úspěšný člověk, je to prostě muž vysoký, atraktivní, zdaleka to nevypadá nějak cize, spíše nám připadá opravdu jako Američan, který z pódia toho svého létajícího talíře
celému tomu světu sděluje, že buď to tedy se přidají k tomuto modelu, anebo budou muset počítat z následky a patrně asi nějak skončí, ať už, že se eliminují sami navzájem, nebo že prostě ta společnost, kterou on jakoby reprezentuje, je eliminuje. Takže to není příliš jako moc velký výběr. Jeden španělský kolega toto četl jako naprostý výraz amerického imperialismu, protože on vypadá jako Američan, mluví jako Američan a říká, jo, my máme tu zbraň, my máme toho robota a vy se prostě zařiďte podle toho, jak my vám doporučujeme. Ale ono se to dá číst také úplně jinak. On mluví o tom, že atomová energie má i mnoho jiných využití. Mírové využití atomové energie. O tom tehdy mluvil právě Sovětský svaz. A on také je pronásledován americkou armádou a spojuje se s lidmi, kteří fyzicky vypadají jako třeba Albert Einstein, který posléze se distancoval od použití atomových zbraní a rozvoje atomových zbraní a byl vůči tady této hysterii studené války velice kritický. Takže ten film lze číst nejenom jako nějaké imperialistické poselství, kdy ten vesmířan, ten mimozemšťan rovná se Američan, který poučuje celý zbytek světa. Ale můžeme to číst právě naopak jako poselství proti té mentalitě my a oni, my jsme dobří, oni jsou špatní, my máme pravdu a tohle je to zlé impérium, které musíme potlačit. Protože právě argumentuje směrem k multilateralismu. On nechce mluvit s Harry Trumanem, on chce mluvit se všemi lídry světa. A to je také pro amerického diváka nebo pro tehdejší dobu velice zvláštní, že neprivileguje to americké hledisko, ale touží se domluvit se všemi ostatními. Takže vidíme tady v tomto filmu hned dva, řekněme, konkurující si se významy. A pokud vezmu tu závěrečnou scénu, vidím toho bílého muže, jak s pomocí jedné mocné zbraně poučuje celý svět, tak je to jasné imperialistické gesto. Jo, té západní civilizace. Zatímco, když se podívám na to, co Klaatu dělá během toho filmu, totiž, že zpochybňuje americké hledisko a chce mluvit s ostatními, touží prostě do té domluvy zahrnout celý svět, tak je to téměř až film disidentský na tehdejší dobu. A rozhodně stojící nalevo od toho dominantního tónu, kdy ve většině případů opravdu ti agresoři byli jakousi metaforou třeba právě komunistického nebezpečí. Ta doba nebyla asi příliš nakloněna nějaké otevřenější možnosti mluvit proti tomu dominantnímu tónu, který byl výrazně polarizovaný. My a oni. Americký systém je prostě ten, který musíme hájit a ten druhý systém je samozřejmě špatný. Ta polarita byla poměrně velice vyostřená a jakákoliv kritika toho domácího systému pak se dělá tak nějak mezi řádky, právě třeba prostřednictvím filmu, jako je tento, kdy vlastně není nic otevřeného, je to vlastně jenom takový příběh o nějakém kontaktu s mimozemskou civilizací, ale v podstatě to nemá nic společného s naší realitou. A myslím si, že často právě jakoby metaforicky řada těchto věcí se prostřednictvím žánru sci-fi nebo sci-fi, chcete-li, debatovala.